Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. V Klatovech se utkali již po 17. basketbaloví veteráni. Letošnímu nejstaršímu hrajícímu účastníkovi bylo 80 let. Jednotlivá družstva byla rozřazena podle věkových kategorií. Do nejmladší patřili hráči od 30 let. Nejstarší skupina byla 70+. Právě probíhá mistrovství České republiky basketbale veteránů. Přijelo celkem 59 týmů, nejenom z České republiky, ale i z dalších zemí. Ze zahraničí nám přijeli účastníci, kteří zde nebyli letos poprvé. Přivítali jsme Chorvatsko, Polsko, Slovensko a v neposlední řadě Rakousko. Letos úplně poprvé jsme přivítali v ženských kategoriích i tým z Klatov. Holky se jmenovaly Dračice a reprezentovaly nás v kategorii 30+. Jsme rádi, že se i v Klatovech našli basketbalisti, kteří se turnaje zúčastnili. Turnaj se hrál ve dvou hracích dnech a celkem v 8 tělocvičnách. Na hale BK Klatovy, na hale Centrum míčových sportů, na hale Čapkova, na hale Průmyslové školy, na hale Gymnázia, na hale Masarykovy základní školy, na hale Obchodní akademie a na hale Základní školy Plánické. Poté, co se dohrála utkání, se společně všichni pobavili při hudbě skupiny Pelíškové. Vyhlášení proběhlo v kulturním domě a zde se předali všem týmům poháry a diplomy a všichni si to moc užili. Jsme rádi, že přijeli a těšíme se, že příští rok přijedou znova. Turnaje se už po několikáté zúčastnil také televizní kuchař Jiří Babica. S rakouským mužstvem k nám zavítal i jejich trenér Zdeněk Kos, který v minulosti oblékal dres Československa. Takže děkuju tobě, týmu, a děkuju za fantastickou organizaci, opravdu perfektní. A protože já osobně, pro mě je to příležitost přijet do Klatov a že potkám lidi, s kterými jsem začínal hrát basket, s kterými jsem hrál basket, proti kterým jsem hrál basket. A když mě jeden ze soupeřů řekne, Zdenku, díky tobě jsem začal hrát basketbal, tak něco hezčího mě nemůže říct. Děkuju. Závěr ceremoniálu tradičně patří předávání prestižních ocenění. Dvě nejčipenější veteránky. Ta, co startovala v družstvu pražských Bulldogů, je Jitka Hanzlíková. Tak a v kategorii žen, která hrá se ženama, je to Hana Sobotková Červenková z týmu Praha. Třetí nejstarší veterán, který se aktivně účastnil v týmu Termie Karlovy Vary, je Honza Krčma, roční narození 1944. Druhé místo, zástupce týmu Pražští Bulldogi Martin Plátek, narozen 10.11.1943. A úplně
nejstarším aktivním účastníkem letošního ročníku byl opět zástupce pražských Budoků. Je vidět, že tam dobře trénují, mají výdrž. A je to Ivan Pelikán. Taky narozený 16.4.1943. Regionální televize Film Pro. Zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Děkujeme, že je s námi spoluvytváříte. I díky vám jsme nejsledovanější televize v regionu. Jsem ráda, že na vás můžu promluvit skrze tuto televizi. Kompletní přehled toho nejzajímavějšího z kultury, sportu a společenského dění. Tady Lukáš Pavlásek a hlásím se jako nějaký reportér televize Film Pro. Bývá to trošku pro drsnější. Pardon, teď jsme jenom zkoušeli startovací pistoli. Pak se snažíme hlavně o to, aby ten divák se bavil a usmíval. To je pro nás největší odměna. Jsme na kabelových a digitálních televizích. Vysíláme i na internetu. Sledujte zdarma i ve vaší obci. Ať víte, co se děje.